Krásný dobrý podvečer, dámy a pánové, drazí přátelé. Omlouvám se zase za zpoždění, ale já nevím, co mě ta technika tady dělá. To je neuvěřitelné, co jsem si tady zase teď musel vyzkoušet. Tak se nezlobte, prosím pěkně, ale prostě nejdřív aktualizace Facebooku, dneska se spouštěly nové stránky, pak do toho zase mě to píše, že kamera má nějaký streamovací klíč a neuvěřitelné věci, takže musím se trošku tady sklidnit potom, já, když mě technika nejde, tak to mě trošku zlobí, ale každopádně jsem se na vás dneska moc těšil, takže myslím, že si to zase společně užijeme a že si dáme spolu krásné vysílání. Jak už jsem říkal, v 20 hodin budu na rádiu Xaver, což je vždycky velmi příjemné povídání. Přímo se tam diváci mohou dotazovat na různé věci a otázky, které je zajímají. A já to v rádiu mám rád, protože to je takové klidnější, takové přeci jenom povídání, které jde více do hloubky, tak doufám, že vás to bude bavit. A určitě si pusťte rádio Xaver, je to jedno z mála, bych řekl, rádií nebo vůbec médií, které vysílají stále ještě objektivně v téhle zemi, což je velký dar, protože když vidíme ten mainstream, tak to je skutečně složité sledovat. No, já jsem dneska samozřejmě, ještě než se dostaneme k té naší akci sobotní, už se to blíží, už všichni se těší, já ne, protože těch věcí, které je potřeba zařídit, je strašidelně moc, ale myslím, že to bude krásná věc. Nemám na těšení čas zatím ještě, tak doufám, že si to potom aspoň užijete co nejlépe na tom náměstí, protože opravdu zorganizovat takovouhle akci je něco neskutečně složitého a chtěl bych tímhle poděkovat všem, kteří nám v tom pomáhají. Je to celá řada lidí, dobrovolníků, kteří prostě přikládají ruku k dílu, grafika, různá videa, různé prostě technické zázemí a tak dále a tak dále. Je to opravdu neuvěřitelná porce práce a bez vás bychom to nezvládli, takže moc děkuju a obrovsky si toho vážím. No ale než se k tomu dostaneme, tak dneska samozřejmě hlavním tématem inaugurace nového prezidenta. Mimochodem, pokud trošku slyšíte, že mám takový jaksi zastřený hlas, tak ještě aby toho nebylo málo, tak na mě jde nějaká nemoc, tak doufám, že to do soboty ze sebe dokážu schodit, abych tam mohl mluvit už normálně a ne nosem. Ale každopádně dneska jsem sledoval tu inauguraci též a jenom chvíli teda, protože no, když to uvádí Markéta Pekarová Adamová, tak to se téměř nedá na to dodívat. To člověk prostě to se musí fakt kousnout. To je takzvaně, jak my říkáme sportovci, to je morál. To jdete prostě přes svoje sebezapření, abyste to se dodívali, už jenom když tam přijde a teď neví pořádně, co má říkat. Nevím, přišlo mně to samozřejmě nedůstojné, ale to už ať si posoudí každý sám. To, co je daleko horší, je v podstatě ta zase naprostá neúcta ze strany té kavárny pražské, která k prezidentovi Zemanovi, ke kterému já mám tisíc výhrad a rozhodně bych nesouhlasil s mnoha věcmi, které udělal, tak ale ad jedna tam jít někde schazovat jeho zapálovanou figurinu do Vltavy. Víte, tohle jsou lidé, kteří nás obvinují z toho, že tady podněcujeme nějakou násilnost. Co takového jsme udělali my? Vyhrožovali jsme někdy někomu, šli jsme schazovat nějakou zapálenou figurínu něčí, vyvěšovali jsme někoho v pytli na mrtvoli někde na zdi. A tihle lidé nás chtějí obviňovat z nějakého podněcování násilí. Ono je to totiž přesně obráceně. Takhle to bylo vždycky. Komunisté, když zavírali lidi v 50. letech, tak bylo to proto, protože ohrožovali demokratický režim, demokratický vývoj naší republiky. Bylo to proto, protože podněcovali k násilí a přitom to byli oni sami, kdo to násilí páchali. Ale ta situace je pořád stejná. Každý totalitní režim, který se uchyluje k násilnostem a k totalitním praktikám, tak prostě hned následně se brání tím, že obvinuje z toho násilí všechny ostatní. A je to až směšné, protože prostě každý, kdo sleduje moje přenosy, moje vyjádření, tak v životě v nich nemohl slyšet špetku násilí. To je prostě jasná věc, že pan Václav Láska si bere výzvu k násilí z citátu Ericha Marie Demarca, největšího pacifisty možná v historii lidstva, tak to jenom hovoří o tom, jaké má vzdělání. Bohužel, to je prostě člověk, který jaksi mu chybí trošku ta klasická
klasická inteligence, klasické vzdělání, protože Erich Maria Remarque byl pacifista, ten nikdy k žádnému násilí nevyzýval, ale když jak si uvádím jeho citát, tak to rozhodně není proto, že by někdo vyzýval k násilí. Takže, ale to nechme stranou. Klíčové je, že skutečně z jejich strany jsou ty prvky toho násilí, té agrese, neustále zmiňovány všude, na každém kroku. To oni nás nazývají dezoláti, dezinformátoři, chcimírové a tak dále. To je prostě ta agrese, ta absolutní nenávist tady z jejich strany, ne z naší. Ale přesto samozřejmě neváhají nás toho kdykoliv obvinit. A to, co předvedli vůči prezidentu Zemanovi, nezlobte se na mě, ale já se pod to absolutně nemůžu podepsat. Mě to uráží, mě to znepokuje, mě to zlobí, protože prostě jednou to byl prezident téhle země. Chtějí tohle, aby až se to otočí, tak aby my jsme tohle dělali panu prezidentu Pavlovi. Nebudu to dělat. Tohle je prostě věc, která se nedělá, když za žádnou cenu bych to nikdy nepodpořil. Jsou to věci, které podle mě do standardní demokracie nepatří. Nepatří a jenom to ukazuje právě na jejich malost, na jejich ubohost, na to, jak jsou plní agrese, plní nenávisti vůči nám, kteří tady chtějí bránit tuhle zem a kteří nevěří tomu, že silná Evropská unie znamená silné Česko. Protože je to přesně naopak, čím silnější unie, tím slabší je Česká republika. Kteří nevěří v to, že na Ukrajině se bojuje za Českou republiku. Nebojuje, nikdy nebojovalo, nikdy. Jsou to prostě lži, které se tady na nás valí a oni nesnáší každého, kdo jim ty lži nebaští, kdo jim ty lži vyvrací, kdo má tu odvahu říct jim pravdu do očí. Oni každého takového člověka nesnáší. Vždycky, když je někdo lhář, to platí v životě, v celém životě. Když někdo lže, tak nesnáší toho, kdo říká pravdu. Vždycky. Ten, kdo říká pravdu, ten nepotřebuje nenávist, protože on ví, že ji má. Ti, kdo šíří nenávist, jsou ti, kteří tu pravdu nemají, kteří lžou a kteří se právě snaží nenávidět a zničit každého, kdo má odvahu říct jim pravdu do očí. Oni totiž vědí, že tu pravdu máme. A proto nás nesnáší, proto jim to tak strašně moc vadí, protože s tím nejsou schopni vůbec nic udělat. Projev prezidenta Pavla takový rozpačitý. Mně osobně se nelíbil snaha o nějaké jednocení, ale spíše bych řekl, že to byla prázdná slova, než jaksi jasný vzkaz. A o tom, jestli bude chtít hájit ústavu, to se přesvědčíme hned zítra, protože Senát bohužel selhal. Pamatujte si to při příštích senátních volbách, abyste věděli, kteří senátoři svým zvednutím ruky podpořili jasně protiústavně schválený předpis. Pamatujte si to. Vytiskněte si to, dejte si to někam na zeď a příště, až půjdete volit, tak ani jeden hlas těm lidem, protože oni vědomně schválili porušení zákona. Sněmovna třikrát porušila zákon v krátké době. Nebyl tady stav legislativní nouze, ten stav je legislativní nouze byl vyhlášen protiprávně, není možné přeskočit obecnou rozpravu a není možné podle zákona zkrátit čas, omezit čas vystupujícím s přednostním právem. Nic z toho není možné, všechno z těchto věcí je v rozporu se zákonem. A ta poslanecká sněmovna hlasuje podle klubů, tam to je banda robotů, kteří prostě dostanou zadání a oni to udělají. Oni nehlasují podle svého svědomí, oni hlasují podle toho, co se řekne na klubu, pokud to náhodou nespletou. Řada z nich se bohužel splete i v tom tlačítku, když mačká. Ale v případě Senátu to jsou lidé, kteří rozhodují samostatně, kteří by měli rozhodovat samostatně a kteří by měli být tou pojistkou právě ústavnosti. A i přesto volili raději stranickou linku, než aby hlasovali podle svého vědomí a podle své přísahy. Takže si to příště prosím pamatujte. Bohužel, Senát není zbytečný. Senát bude zbytečný, když tam budou sedět zbyteční lidé. Takhle přesně to je. A teď bohužel většina těch lidí, kteří tam sedí, tak jsou lidé zbyteční. A je na nás, abychom už nedopustili, aby tam příště seděli zbyteční lidé. Aby tam byli lidé jako Jana Zvěrtek, Hamplová a další, kteří budou bojovat za tu ústavnost. A já vám garantuji, teď a tady vám to říkám, že kdyby nastala hypoteticky situace, že já bych seděl ve vládě a Jana Zvěrtek Hamplová by seděla v Senátu a prosadil bych protiprávní předpis přes poslaneckou sněmovnu, tak Jana by zvedla ruku proti. Jsem si tím naprosto jist, že by
neporušila ten svůj slib a zvedla by ruku proti, pokud by byla přesvědčena, že ten předpis, který jsme my prosadili, by byl v rozporu s ústavou. Takhle se navzájem respektujeme, takhle navzájem máme vztahy, protože prostě nejdůležitější je vláda práva. Ona by to klidně tu ruku zvedla a klidně by mi ji zvedla do očí a řekla by, nesouhlasím s tím, je to protiústavní a budu hlasovat proti tomu. A to je dobře, takové lidi tam potřebujeme. Přesně takoví lidé jsou pojistkou ústavnosti, protože i kdybychom byli stokrát přátelé, tak ona by tu ruku nezvedla, pokud by si nebyla jistá, že ten předpis je skutečně v souladu s ústavou. No a u pana prezidenta to uvidíme hned zítra. Hned zítra, jestli tedy to prepíše a ukáže se, že je prezidentem, který je zcela jednoznačně vládní figurkou, anebo jestli ta svoje slova myslel vážně. Pokud to podepíše, tak se budeme moci jenom smát tomu, co dnes říkal. Jenom smát, protože pošlape v podstatě svoje slova za 24 hodin. Tak uvidíme. Myslím, že to bude opravdu velmi zajímavé to sledovat. Má příležitost dokázat, že ta svoje slova myslel vážně. Protože zcela jednoznačně, a to vám potvrdí každý ústavní právník téhle zemi, ty zákony, nebo respektive ta ústava, zákony porušeny byly. To znamená, je nezbytné, aby prezident se choval jako prezident a nepodepsal ty zákony, vetoval. Budeme se moci přesvědčit. No a z těch dalších věcí, já tady musím říct, že mně se obrovsky nelíbí ta maškaráda s tou prezidentskou standartou. Ono to, jak si se snaží evokovat to, že se něco vrací na hrad. Vrací se na hrad ukradený předmět, který prostě byl v rámci trestného činu odcizen, a to, že tady budeme dneska adorovat to, že zloděj vrátil to, co ukradl, tak nezlobte se na mě, ale to jaksi není můj šálek kávy. Já myslím, že je prostě nezbytné, aby zákony tady dodržovali všichni. Forma nějakého občanského protestu, jasně, ale věřte mi, že kdybychom začali v sobotu něco ničit na Václavském náměstí, tak prostě nikdo neřekne, aha, to je občanský protest. Prostě budeme za to zodpovídat. A pánové ze skupiny Stohoven, která dřív, musím říct, že se mě líbila se svým sarkazmem a s některými svými projekty, tak v současné době prostě zcela jednoznačně porušili zákon a buď to prostě to musíme měřit všem stejným metrem, nebo ne. A vyvěšovat standardu, která byla prostě prokazatelně ukradená, a teď si tam jaksi hrát na to, že jsem vyjednal to, že ji vrátili. Nevím, jestli vyjednávání se zloději je ten nejlepší start pro působení Petra Pavla na hradě. Já osobně bych tedy to takhle neviděl. Ale uvidíme, jsem na to sám zvědav, jakým způsobem se zachová dál, a myslím si, že to bude velmi, velmi zajímavé to sledovat. Co se týče té valorizace nebo snížení valorizace důchodů, o tom už jsme si tady povídali, právě to bude předmětem toho, jestli Petr Pavel podepíše tu novelu předmětných zákonů nebo nikoliv. Co je klíčové je, že zase samozřejmě se tady sahá na peníze lidem. Já už jsem to říkal jednou a zopakuji to, mně se prostě hrubě nelíbí to, že poslanci si nesníží předtím plat sami. Prostě to nejde o to, že by to finančně vyšlo. Nevyšlo, samozřejmě, to, co uspoříte na platu poslanců, senátorů a dalších ústavních činitelů, tak v žádném případě nepostačí na to, aby se nahradil ten výpadek u valorizace důchodů, ale je to prostě symbolika, je to gesto, kdy říkáte, dámy a pánové, občané, je potřeba prostě zatáhnout za ruční brzdu, protože jsme moc utráceli, což ta vláda neřekla, ona to pořád hází na někoho jiného. Nedokázali jsme si to spočítat, což ta vláda taky neřekla, neuznává, protože tohle, co je dnes, tak se dalo spočítat už loni na podzim, to všichni viděli a já jsem to dokonce tady říkal mnohokrát. A říct, my začínáme u sebe, nejdřív si snížíme plat sobě, protože chceme, abyste se uskromnili a my vám musíme jít příkladem. Každý, kdo se mnou kdy pracoval, tak ví, že pokud po někom chci jakoukoliv práci, tak já jdu příkladem, já pracuji nejtvrději ze všech, já prostě pracuji 20 hodin denně a nedělá mi to problém. Nemůžu chtít po někom, aby pracoval víc tvrdě, než pracuji já. To je prostě základ jakéhokoliv morálního chování, jakéhokoliv lídra. A prostě tahle vláda to nedělá. Ona nám řekne, my si platy nesnížíme, ale vám důchody snížíme, nebo respektive snížíme samozřejmě tu valorizaci, což bude rozvírat ty nůžky mezi průměrnou mzdou a těmi důchody. Mimochodem, kdyby mě pan Soukup nechal domluvit v pondělí, tak když se tam tak hezky bavili o Viktoru Orbánovi a o tom, že Maďarsko nikdo nebere vážně, no tak je ale potřeba říct B, když já jsem říkal, že Viktor Orbán především myslí na Maďary.
To B zní tak, že mají čtyřikrát levnější elektřinu, sedmkrát levnější plyn. A teď poslechněte si dobře. Poměr důchodů k průměrné mzdě v Maďarsku je 94% a jsou první v Evropské unii v téhle kategorii. Oni mají důchody nejblíž k průměrné mzdě v celé Evropě. My jsme o 30% za nimi. A to je se potom můžete divit, pane Soukupe a pane Zdechovský a pane Kolajo, proč volí Maďarsku Orbána. No právě kvůli tomu, protože jemu nezáleží na to, co si myslí pan Timmermans a paní von der Leyenová. Jemu záleží na tom, jaký mají maďarští seniori důchody. A to je ten důvod, proč volí Viktora Orbána, proč tam má 60% volby co volby. Protože jemu záleží na jeho lidech, ne na tom, jestli mu v Bruselu takhle klepají na ramínko. Tomu je úplně ukradené. To záleží vám zbytečným lidem v tom europarlamentu, kteří tam jste jenom kvůli okrase, vůbec nic nerozhodujete, jste tam naprosto k ničemu. Vám na tom záleží, aby vy jste tam vypadali strašně dobře. Protože až vám ten mandát jednou skončí, tak se tam chcete uchytit někde v nějaké komisi a hezky pohodlně si žít za peníze daňových poplatníků. To je proto tam chcete být tak hodní a tak milí a proti ničemu neprotestovat. Ale jemu je to jedno. A on má poměr důchodu k průměrné mzdě 94%. Tady to není ani 60 a vláda to ještě chce snižovat. Tak to přece není normální. Ty peníze prostě jsou, jenom se nesmí vydávat na úplně nesmyslné věci. Vydávat je v tuhle tu chvíli na zbrojení je prostě nesmysl, naprostý nesmysl, který prostě nemá absolutně žádné opodstatnění. Takže uvidíme, co s tou valorizací bude. Já jsem se jasně zavázal, že pokud tuhle tu vládu dokážeme dotlačit k demisi, tak samozřejmě tohle vrátíme do původního stavu, protože prostě naši seniori nemůžou žít pod hranicí chudoby a celá řada se tam prostě propadne, protože ta inflace bude pokračovat, to je v tuhle tu chvíli naprosto zřejmé. Vidíme, že prostě odcházejí firmy z naší země, Hame končí, přesunuje výrobu, tam okurky už nebudeme mít, už byly tak dost drahý a ještě budou vyráběny někde v zahraničí. Takže opravdu musíme tohleto změnit a já znovu říkám, jakmile budeme mít tu možnost, tak tohle vrátíme, protože prostě naši seniori, a nejenom seniori, pozor, to se vztahuje samozřejmě i na invalidní důchodce, a další kategorie, tak tam je to prostě nezbytné. Nemluvím o tom, že samozřejmě inflační doložky ohledně církevních restitucí se vláda ani neodvážela dotknout. Ani neodvážela dotknout. Tam je taky solidní úspora v řádech miliard. A ani náhodou, že by vláda myslela na tom, že by nejdřív třeba snížila tu inflační doložku, ale nejdříve samozřejmě se berou peníze lidem. To je nejjednodušší. Ti se totiž nemůžou bránit, o tom ta vláda rozhoduje sama, protože oni jsou novodobá šlechta, oni jsou vrchnost a oni můžou cokoliv a ignorují naše hlasy. Když jste to viděli, prostě proč se baví v neděli pan Moravec s panem Fialou o demonstraci 11.3. a nepozvou tam někoho z nás? Aby jsme reprezentovali to, co chceme říct, to, co lidé si myslí v téhle zemi. Abychom tam reprezentovali vás, váš hlas. My bychom tam šli. Já chápu, proč tam nechodí pan Babiš. Já se mu ani nedivím. Ale proč tam teda nepozvou protivníka, oponenta? Proč tam pan Fiala je vždycky sám? Aby nemohl nikdo mu říct, že lže, že nemluví pravdu, že žije odtržený od reality, že žije ve skleníku, že nikdo už tady žádné vyzbrojování Ukrajiny nechce. Nebo ne nikdo, to bych přeháněl, ale že to je takhle marginální skupina, protože prostě drtivá většina lidí už nechce se zapojovat nijak do tohoto konfliktu a chce prostě, aby ten konflikt skončil, aby se tady nevedly plané válečnické řeči a namísto toho se jednalo o diplomatických stolů. To je pravda, to je pravda. Někdo už mu musí tohleto říct do očí. Pan Moravec to neudělal. Takže je potřeba, aby třeba tam měl někdy nějakého oponenta, pan Fiala, bylo by to, myslím, docela záhodno. A ne, aby chodil jenom do diskuzí, kde si povídá s panem moderátorem, který mu ještě takhle nahrává na smeč. Vždycky si vzpomenu na ten starý český film, jak to tam říkal, plejte, pane řediteli, plejte. Prostě to je strašidelná servilita, která tam je a já myslím, že je potřeba tohle to změnit. Nemluvím o tom, že pan Moravec tedy v současné době tedy aspoň za co by ho pochválil, že tu demonstraci nebo tu naši akci Česko proti bídě zmínil. To je vlastně poprvé vůbec v historii, kdy se to dostalo až Moravcovi, protože to bude tak velká akce, že už to, o tom musí mluvit i oni a zeptat se, jestli pan premiér neuvažuje o odstoupení.
No, to už myslím, že ukazuje, že vědí, co se na něm v sobotu chystá. Takže uvidíme, co prezident Pavel. Já osobně jsem k tomu skeptický. Hned zítra se budeme moci přesvědčit, jestli svoje slova myslel vážně. A znovu říkám, nemyslím si, že by bylo dobré začínat svoje působení prostě tím, že tam rozmotávám ukradenou standartu a říkám, že dělám ze sebe borce, že jsem dojednal se zloději to, aby vrátili. To je něco, co nemůžu úplně skousnout. Další poznámka, žádali mě pár uživatelů tady na Facebooku, abych zmínil nebo upozornil na profil Olgy Procházkové, že se tváří jako členka nějakého týmu a že tu tam chce nějaké peníze, nebo tu říká, že je něco zrušené a tak dále. Prosím nás, není to nikdo z týmu, nevěřte ne, oni samozřejmě se snaží, neustále dehonestovali to naše telefonní číslo, že prostě tam nabízíme nějaké hrnce a deky a podobné věci. Líbila se mi potom ta reakce, když někdo napsal, já jsem napsal SMS-ku a kde jsou moje hrnce. Takže prosím vás pěkně, zaručené informace skutečně, jak si berte ode mě, případně od lidí, kteří tam budou vystupovat, a ne od profilů, kteří se tváří, že jsou součástí toho týmu. Pak tedy, co se týče vystupujících, tak já musím říct, že mám obrovskou radost, že mě včera přijal pan profesor Peter Staněk, už jsem vám to dával fotku na Facebook, já jsem za ním jel na Slovensko, protože je to člověk, kterého si hluboce vážím. Měl jsem možnost s ním několik hodin mluvit, strávili jsme s ním opravdu příjemné odpoledne. On mě mnoho a mnoho věcí řekl, ale zároveň mi řekl, že některé z nich nesmím říct. Zavázal si mě slibem mlčení, že to jsou věci, které prostě je potřeba, abychom věděli my a podle toho se snažili konat, ale že v podstatě se nedají pouštět do veřejnosti. Každopádně profesor Staněk je člověk s neskutečným rozhledem, s neskutečnou porcí vzdělání a on je schopen udělat ve velmi krátké době analýzu těch věcí, naopak zase syntézu zpátky je dát dohromady, přesně stanovit postup, navrhnout jej. A jedna věc je to, co můžu říct, že jsme tam s ním přetočili jeho vystoupení, které uvidíte v sobotu. Je úžasné, já mám to privilegium, že už jsem ho viděl, protože jsem u toho natáčení byl. Myslím, že se vám bude obrovsky líbit, protože je to klasický profesor Staněk, rázný, přímý, jasný, bez jakýchkoliv kudrlinek a za toho máme rádi. Ale co je pro mě ještě důležitější, je to, že jsme si dali ruku na spolupráci a na to, že v případě, že se nám podaří jaksi převzít tu zodpovědnost za správu věcí veřejných v téhle zemi, takže on nám bude konzultovat. A to je pro mě věc, která je strašně důležitá, protože jak víte, tak já jsem od začátku říkal, a snad už teď to možná chápete, to, co, i ti, kteří prostě z toho chtěli dělat politický jarmark, že to není o 20 politických stranách, že to je o postavení týmu neskutečně zkušených, chytrých, inteligentních lidí, kteří nemají touhu pomoci. Pan profesor Staněk nechce sedět na nějakém ministerstvu, nechce být tady někde nějakým představitelem a tak dále, ale chce pomoct téhle zemi, chce pomoct lidem, kteří v ní žijí. A má neuvěřitelný potenciál, obrovskou vzdělanost a byla by velká chyba jej nevyužít. A já mám strašnou radost, opravdu upřímnou radost, že prostě jsme si přislíbili to, že by byl konzultantem, že by radil v tom směru, v těch nastavování těch strategií. A shodli jsme se na tom, že nelze se spokojit s kosmetickými změnami, že to musí být změny strategické, změny klíčové. V žádném případě to nesmí být jenom šolichání, protože my všichni vidíme, že prostě Evropa, celý euroatlantický svět prostě směřuje k úpadku a my musíme nastavit ty principy úplně znova. Musí to být zásadní, razantní změny, žádné kosmetické jaksi šolichání. Na tom jsme se absolutně shodli s panem profesorem a budeme připraveni to dělat. Tyhle lidi já chci zapojit do celého tohohle procesu k tomu, aby tahle republika mohla směřovat dál. Není to prostě o politických hlavách, o nějakých jaksi rádoby prohlášeních. Je to o těch lidech, kteří něco umí, kteří mají něco za sebou. A věřte mi, že pan profesor Staněk vydá za 10 jiných lidí, protože to je neuvěřitelná bedna, když to tak řeknu lidově. Takže z toho já mám obrovskou radost a pokud se nám to povede, tak věřte mi, že ho přizveme k tomu, aby byl jedním z hlavních konzultantů celé té nastavení té nové strategie. A já věřím, že to bude strategie dobrá, protože tak podívejte se do vlády a řekněte mi, jestli tam je někdo, kdo by se panu profesorovi Staňkovi blížil.
Asi ne, že? To vidíme všichni. No ale druhá věc, která je podle mého názoru také důležitá, a to je to, že se nám podařilo dohodnout s panem Bohumírem Dufkem. A pan Bohumír Dufek je v podstatě předsedou druhé nejsilnější odborové organizace v České republice. A z toho já mám obrovskou radost, protože v sobotu vystoupí rovněž na naší akci. Ta organizace je skutečně velmi, velmi zásadní a pan Bohumír Dufek je člověk, který opravdu tady 30 let bojuje za zaměstnance, bojuje za jejich podmínky a myslím si, že je nesmírně důležité, aby se právě k tomu, té naší snaze připojili odbory, připojili se k tomu lidé, kteří prostě chtějí v téhle zemi něco změnit, kteří prostě reprezentují zájmy obyčejných lidí, ne ti tam nahoře ta vláda, která reprezentuje pouze zájmy korporací, pouze zájmy Bruselu a Washingtonu, ale lidé, kteří tady reprezentují zájmy obyčejných lidí. A Bohumír Dufek tady 30 let bojuje za zaměstnance a já musím říct, že mám obrovskou radost z toho, že vystoupí v sobotu, protože to je další skvělý host, rovněž člověk, který není politik, člověk, který mi řekl mezi čtyřma očima, že v podstatě už vzhledem k svému věku bude brzy končit a půjde na odpočinek, ale že chce ještě pro tuhle zemi něco udělat. A to je věc, prostě, které já si obrovským způsobem vážím. Je to věc, která si myslím, že je to prostě další obrovský krok na té naší cestě, že tam budeme mít jednak profesora Staňka, jednak Bohumíra Dufka. To jsou oba dva skvělí lidé a myslím, že skutečně jsme zase udělali obrovský mílový krok k tomu, abychom se posunuli k tomu našemu společnému cíli, který se snažíme budovat. Takže z toho já mám obrovskou radost a myslím, že ta akce opravdu bude stát za to, právě i díky těmto vystupujícím, protože to jsou oba dva excelentní lidé. Pan profesor Staněk bude v tu dobu mimo republiku, takže jsme to museli natočit. Jinak říkal, že by i přijel a vystoupil osobně. Ale i tak si myslím, že na té obrazovce to bude skvělé. A znova říkám, já už jsem to viděl, nejradši bych vám to řekl a ukázal, ale to bych zkazil překvapení, to nemůžu. Takže v sobotu to uvidíte a je to fantastický prostě proslov. Nějak dlouhý, ale prostě přímo na komoru od profesora Staňka. Tak jako vždycky, takže na to se těším nesmírně. No a tisíce zpráv, teď to tady vidím i v komentářích na Pavla Novotného, tak to nestačím na to odpovídat. Prosím vás pěkně, já to neřeším jenom proto, že nechci dávat tomuhle individu žádnou reklamu, nic víc, protože on to dělá proto právě, aby se dostal do toho povědomí, aby ho všichni řešili. Řešit to nemá cenu, zapomeňte na něj, já jsem to trestní oznámení podal první den, když jsem to video viděl, okamžitě jsem si sednul k počítači, měl jsem to napsaný za 10 minut, jak mě to naštvalo. Takže to neřešte, nemá cenu to jakkoliv dál prostě cokoliv prostě mu dávat pozornost. Je to člověk, který si nezaslouží. On to dělá, on to provokuje proto, abychom mu tu pozornost věnovali, abychom si posílali ty zprávy všude možně. Takže neřešte ho. Už je o to postaráno. Těším se samozřejmě na sobotu, myslím, že to bude fantastická akce. Pořád jsem viděl i včera v interview Jany Bobošíkové s naším místopředsedou Petrem Vackem, s kterým člověkem zase se tam řešily ty vlajky. Prosím vás pěkně, já nevím, jestli je to tak jaksi nepochopitelné, že prostě jdeme se postavit za Českou republiku a proto tam chceme české vlajky. Jestli chcete prostě z toho dělat OSN, nebo někdo chce dělat tady OSN a mávat tady vlajkama 28 států, tak ať si mává, já s tím nemám nejmenší problém, ale na jiné akci. Prosím vás pěkně, prostě když uděláte, já nevím, party v bílém a řeknete lidem, aby přišli v bílém, tak taky přece nepřijdete v černém a neřeknete, vy jste mi to zakázal a já chci prezentovat svůj názor. Takhle se to přece nedělá, tak si udělejte party v černém a jděte tam v černém. To jste svobodní lidé. Ale prostě pokud je ta akce svolaná proto, že se jde Česká republika, Češi, Moravané, Slezané, Slováci, paní Bobošíková se tam ptala, proč slovenské vlajky. No protože jsme byli společný stát a protože v České republice žije 500 000 Slováků. 500 000 Slováků, kteří tuhle zemi vnímají jako svoji vlast.
Poláci tady jich tolik není, věřte mi. Ani všech dalších národností. Prostě Slováci jsou náš bratrský národ, to snad všichni vnímáme, že to je náš bratrský národ, ke kterému vždycky budeme mít blízko, kdykoliv prostě Slováci jedou jakýkoliv sport, tak když je biatlon, tak já sleduju Čechy i Slováky. Samozřejmě fandím Slovákům úplně stejně. Paulína Fialková, když jede, tak z toho mám pomalu stejnou radost jako z Markéty Davidové. Takže prostě nezlobte se na mě, ale k Polákům takový vztah nemám, ani k někomu dalšímu. Prostě Slovákům fandím, protože prostě si myslím, že je to náš bratrský národ, který patří k nám na to Václavské náměstí. Myslím si, že spousta Slováků, kteří tady žijí, tak vnímají Českou republiku jako svoji vlast a právě proto říkám, že ty slovenské vlajky jsou tam naprosto v pořádku. A pokud někdo chce tam dělat vlajku Polska nebo Nigérie nebo Burkiny Faso, tak prosím vás pěkně, udělejte si vlastní akci. Je to v pořádku, já vám v tom nebráním, klidně si udělejte tady valné shromáždění OSN, ale tahle akce je svolaná jako akce všech občanů České republiky, kteří jsou hrdí na to, že jsou občané České republiky, kteří jsou hrdí Češi, Moraváci, Slezané nebo jakýkoliv jiný národ, který považuje tuhle zemi za svou vlast. A kteří prostě už nechtějí se dívat na tuhle vládu, která nám lže do očí, která devastuje tuhle zemi, která ji vede k totální ekonomické propasti a ještě prostě se nás snaží zavlékat nesmyslnými tahy, hloupými postupy prostě blíž a blíž k tomu válečnému konfliktu. To je prostě něco, co nemůžeme v žádném případě připustit a každý člověk, který miluje tuhle vlast, tak chce prosperitu, mír, bezpečí, svobodu a suverenitu a za to se tam jdeme postavit, proto české vlajky. Není to o tom, že bych někomu něco zakazoval, prosím vás pěkně. Znova říkám, když uděláte party v bílém a řeknete lidem, ať přijdou v bílém, tak přijdou prostě v bílém, protože tam jdou lidé, kteří to chtějí společně zažít. A já chci zažít to, že ten Václavák bude plný českých vlajek, že ho zaplníme, že z toho uděláme úplně alej českých vlajek, na který bude nádherně se dívat a že to budou fotky, na které se budou dívat ještě jednou naše děti. Ještě jednou možná naši vnukové se na ně budou dívat a budou říkat, jaká to je úžasná fotka, kde je Václavské náměstí plné českých vlajek. Ne vlajek různých lidí. Ano, samozřejmě, když přijdou zlatí špendlíci, prosím vás pěkně, já zlaté špendlíky mám strašně moc rád, vážím si té organizace, klidně, prosím vás, si tam vezměte svůj zástav, je to občanská organizace, je to stejné, prostě jako pořádali Sokolové a podobně. To je všechno hezké, ale co se týče vlajek státní příslušnosti, tak prosím vás pěkně, Česká republika, Český lev, Moravská orlice, Slezská orlice nebo Slovenská vlajka, protože to jsme my, kteří už prostě se nebudou dívat na to, jak tahle vláda ničí tuhle zem. Protože prostě cítí to jako povinnost vůči svým předkům, vůči svým dětem a jdou se za tu zemi postavit. Myslím si, že je to snadno pochopitelná záležitost, proč tam jaksi nevoláme potom, aby někdo přinesl polské vlajky. Jasně, nikomu ji sbírat nebudeme, když si to někdo přinese, ať si to přinese, ale prostě pro mě je to o tom, že jsme tady občané tohoto státu a že jdeme vyjádřit příslušnost k tomuto státu a že tam je slovenská vlajka, je podle mého názoru naprosto v pořádku, protože znovu říkám, je tady 500 000 Slováků, kteří vnímají Českou republiku jako svou vlast. Když si vezmou českou vlajku, já za to budu strašně moc rád, ale zároveň, když si vezmou slovenskou vlajku, ukážou svoji příslušnost, tak já věřím, že až se bude dělat takováhle akce na Slovensku, tak tam zase Slováci budou velmi rádi vidět české vlajky. O tom jsem naprosto bytostně přesvědčen. No, včera jsem dával informaci, ze které jsem měl obrovskou radost, protože po dlouhém a dlouhém martýriu se podařilo vyhrát kauzu Iva Osovského u Nejvyššího soudu. Já z toho mám neuvěřitelnou radost, protože okresní soud ve Žďáru nad Sázavou nás odsoudil. Tenkrát jsme dělali přímý přenos tam z nějaké restaurace ze Žďáru. Možná si to ještě pamatujete, je to rok a možná půl, strašně dlouho, kdy tenhle ten soud probíhal. Pak jsme jeli na krajský soud do Brna, kde jsem jenom takhle dával průkazku na stůl předsedkyni soudu a ta mě řekla, že se to nebude dotýkat, protože teď ten covid a musím zase jít domů. No a dvakrát mě odsoudili a teď konečně Nejvyšší soud začal soudit právo. Nekoukal na to, jestli je tady nějaká společenská objednávka, jestli je tady nějaká politická poptávka a rozhodl podle práva. A prostě jasně konstatoval, že ten rozsudek neobstojí, že není správně odůvodněn, že tam jsou zásadní chyby a já mám z toho obrovskou radost. Nejde o to, prosím vás pěkně, tam byl trest nějaký marginální 15 000 korun,
Ale o to, o co jde především na prvním místě, je to, že já mám teď k dispozici odůvodnění, které je velmi precizně sepsané a které je obrovskou výhrou pro svobodu projevu, pro svobodu slova v České republice, protože teď ve všech dalších kauzách budeme moci tímhletím rozhodnutím argumentovat. To je judikát, to je nejvyšší soud České republiky v Brně a my jsme tam vyhráli, já s tomu mám obrovskou radost. Psal jsem tenkrát to dovolání nejlíp, jak jsem uměl, a strašně jsem se snažil o to, aby ten nejvyšší soud na ty argumenty slyšel. Nejvyšší soud mi dal za pravdu, potvrdil tu argumentaci a já z toho mám neuvěřitelnou radost. Takže velké vítězství pro svobodu slova v České republice, které se včera podařilo dosáhnout u nejvyššího soudu. To myslím, že je opravdu skvělá věc. Vrátím se ještě jednou k té akci Česko proti bídě. Znovu upozorňuji, prosím vás pěkně, apeluji na vás, za žádnou cenu se nepouštějte do žádných konfliktů. Viděli jste možná to, co napsal pan Šarapatka, to už je na psychiatrický ústav, to už ani nemá cenu komentovat. A oni by strašně moc chtěli, aby my jsme se do něčeho zapletli, ale my už dneska nepotřebujeme žádné násilí. Vůbec, vůbec. Nás je daleko víc než jich. Daleko víc. A my jim to v tu sobotu ukážeme. Dneska mě někdo posílal fotku z RegioJetu, že je skutečně z Brna vyprodaný spoje. Celé dopoledne se tam nedostanete vlakem ani autobusem. Prostě nás tam bude strašně moc a my už nepotřebujeme žádné násilí. Takže pokud by docházelo k jakékoliv provokaci, to, co tady vymýšlejí ti někteří pánové, to Twitter účet Dárek pro Putina, my už víme, kdo to je, jak říkám, policie o nich ví. I kdyby tam přišli s nějakou provokací a snažili se, nechte je být, oni, to je jenom ubohost, to je zoufalost, snaha prostě to jakýmkoliv způsobem rozbít. My jim to neděláme, oni tu potřebu mají právě proto, protože vědí, že na nás nemají. Takže prosím pěkně, vůbec na ně neutečte, pěkně tam nechte, ať si tam stojí, ať si dělají, co chtějí. Nám na tom nesejde, my tam jdeme kvůli sobě, ne proti někomu, my tam jdeme za Českou republiku. Pokud tam jdeme proti, tak tam nejdeme proti někomu, ale proti něčemu a to je mravní bída, morální bída v České republice. Prorostlá naší vládou, prorostlá všemi mocenskými strukturami, které v České republice jsou. Proti tomu se tam jdeme postavit jako občané téhle země. Takže pokud oni tam budou, absolutně si jich prosím nevšímejte. Pokud bude jakýkoliv provokatér, tak jak už jste naučení, obstoupit, udělat kolečko, říct provokatér a policie společně s našimi sekuritáky už se o to postará, takže myslím, že to nebude problém na nikoho neútočit. A znovu říkám, drtivá většina policistů, prosím pěkně, tam je proto, že s námi, nebo ne, jsou tam proto, že to musí hlídat. Ale věřte mi, že drtivá většina z nich s námi souhlasí, souzní. Ti lidé tam nejsou proto, aby nám ublížili. A kdokoliv na ně bude útočit, tak je to člověk, který je provokatér. Je to sabotér, je to člověk, který chce vyprovokovat násilí, vyprovokovat jakoukoliv potyčku. Buď to je provokatér z řad těch našich odpůrců, nebo je to policejní provokatér, samozřejmě z těch oddělení, které jsou na to speciálně cvičené. Takže prosím pěkně, v žádném případě se nepouštět do jakékoliv šarvátky s policií. V žádném případě. Ta policie sama o sobě nám nic neudělá. Nic. Já jsem hovořil s majorem Kolářem, jsou na to připraveni, vědí o všem, jsou informováni. V žádném případě tam nejsou proto, aby nám něco udělali. Takže prosím pěkně, pokud na ně někdo bude útočit, tak je to sabotér. Vemte mobil a natáčejte ho. A my bychom vás chtěli požádat, my jsme založili speciální e-mailovou adresu, která se jmenuje info, já vám to napíšu tady do komentáře, info@českoprotibídě.cz, dobře se to pamatuje. A tam prosím nám posílejte videa v případě, že by se cokoliv stalo. Ale když se nic nestane, tak nám tam pošlete vaše fotky, vaše záběry a my to postupně budeme probírat a zveřejňovat. Myslím si, že spousta z vás udělá nádherné fotografie a některé ty momentky budou jedinečné, takže určitě budeme rádi za to, ale každopádně pokud by se nastala jakákoliv potyčka, jakákoliv šarvátka, prosím natočte to a pošlete nám to právě na tenhle ten e-mail a my na to budeme reagovat. Pokud by to byl člověk od nás, který by byl jakýmkoliv způsobem poškozen, poskytneme mu zdarma právní servis. Pokud by to byl provokatér, budeme mít důkazy k tomu, že to byl policejní provokatér a budeme prostě se snažit toho člověka identifikovat. Takže prosím pěkně, pokud se něco takového stane, natáčejte,
ať máme jasné důkazy. Možná si někteří z vás pamatují na Staroměstském náměstí, kdy ještě za pana Hamáčka to byla jasná policejní provokace. Tvrdil jsem to první den potom, ne, já už jsem to viděl v tu dobu, kdy jsem tam byl, že se to chystá. Prostě jasná policejní provokace, a kdybychom měli dneska víc záběrů, mohli bychom ty lidi identifikovat, tak by to bylo o to jednodušší. Takže prosím pěkně, natáčejte, pokud se něco takového stane, a posílejte nám to na ten e-mail. My si s tím už následně poradíme. Moc vám za tu spolupráci děkujeme. No a teď to nejpříjemnější, jak se to vezme. My jsme skutečně museli navýšit zásadním způsobem kapacitu LED obrazovek a hlavně ozvučení. Protože podle těch reakcí, které vidíme, tak to skutečně vypadá, že ten Václavák bude plný úplně. A tudíž jsme nakonec s firmou, která zvučí velké koncerty rockových kapel, se dohodli, že opravdu navýšíme zejména to ozvučení tak, aby za prvé bylo slyšet i za pódium. To znamená, pokud byste stáli u koně, tak dřív vlastně nebylo příliš slyšet, protože ty reprobedny byly nasměrovány dolů na Václavské náměstí. Teď tam budou i reprobedny, které budou nasměrovány nahoru. A poslední řada reprobeden bude u Vodičkovy ulice, která dosáhne, dle tvrzení té firmy, která opravdu dělá velké koncerty, tak říkal, když do toho zařvete, tak to bude slyšet až na Smíchov. Takže prostě uděláme maximum pro to, aby každý z vás slyšel. Každý, ať bude kdekoliv, tak aby slyšel. Já, pokud možno já by viděl, ale tak těch obrazovek tam prostě 30 nerozmístíte, ty tam budou dvě, ale každopádně to ozvučení by mělo být opravdu natolik kvalitní, že prostě bude slyšet úplně přes celé Václavské náměstí a až možná daleko, daleko dál. Takže je to samozřejmě příjemná povinnost, na druhou stranu stojí to peníze víc, než se nám zdvojnásobil budget na zajištění té techniky. Já už jsem to říkal několikrát, když bude nejhůř, tak my to zaplatíme. Každopádně děkuju každému, kdo nám pomohl. Pokud ještě půjdete na Česko proti bídě, třeba i nějaké firmy, pomůžete nám s tím, budeme za to rádi. Každá pomoc se hodí, je tam ten účet, na který můžete případně přispět. Budeme za to strašně rádi, protože opravdu ty náklady, kam se vyšplhaly, tak to je neuvěřitelné, ale my si nemůžeme dovolit, aby někdo přijel a neslyšel. Prostě to je věc, která nemůže nastat. Takže ať budete, kde budete, tak budete muset slyšet, a díky tomu teda nám to finančně napopnulo obrovsky. Ale znova říkám, není to tak, že bych vůbec, jak si nějak říkal, že když ty peníze nedáte, takže že něco nebude podobně, vůbec nic takového. Znova říkám, i kdybych to měl zaplatit ze svého, tak to prostě udělám. Každopádně jakákoliv pomoc, za ní jsme obrovsky vděční, moc si toho vážíme. Každý z vás, kdo tomu přispěl, nejenom finančně, ale prostě nám paní napekla perníčky, možná jste je viděli na naší stránce facebookové, to znamená, budeme tam mít spoustu dalších věcí, letáky, kolik lidí vytisklo, rozneslo, 300 tisíc letáků jsme distribuovali my, další mnoho set desítek tisíc, možná 100 tisíc jste roznesli vy sami, kteří jste si je stáhli a vytiskli ze svého počítače. Mnoho a mnoho lidí prostě pomáhalo tím, že to šířilo na Facebooku, na svých sociálních sítích, na YouTube, na TikToku, a já bych vám chtěl za to ze srdce poděkovat, protože ta akce by nebyla tak úžasná a tak veliká, kdybyste ji netvořili vy. To je neuvěřitelné, co jste dokázali, a ta účast, která tam podle mého názoru, zatím podle těch reakcí, které všude vidím, bude skutečně masová, tak je prostě vaší zásluhou. A já bych vám chtěl za to z celého srdce naprosto upřímně poděkovat, protože jste dokázali to, že když tady někdo tvrdí, že český národ je národ povalečů, který není schopen se zvednout z gaučů a jít na to náměstí protestovat, tak vy jste dokázali, že to není pravda. A já myslím, že se může jednat o historickou chvíli, že zase nám může celá Evropa závidět, že zase se bude jednat o událost, o které budou reportovat všechna světová média. Ne všechna, ne, ty progresivní ne, ale myslím média na celém světě, tak jako tomu bylo už dřív, a že se dostaneme do všech možných novin, a že zase budou v Německu psát, Češi ukázali cestu Evropy.
Jsem o tom bytostně přesvědčen. Samozřejmě tím myslím i Moravany, Slezany, prosím, neberte to tak, že já jsem z Hradce Králové, já jsem tak na půl, takže já to nemám tak, že bych někoho pomíjel. Pro mě prostě jsme všichni jeden národ a jedna rodina. Já v to bytostně věřím, že prostě jsme pospolitost lidí, kteří věří ve stejný cíl, kteří věří ve stejnou zemi, kteří tu zemi milují a kteří už prostě mají dost toho, aby byla rozebírána na kostičky těmihle lumpy, kteří se neštítí vůbec ničeho. A proto bych vám chtěl poděkovat. To je to nejdůležitější z dnešního dne. To obrovské poděkování. Profesor Staněk, Bohumír Dufek, úžasná jména. Je to fantazie, když to prostě potom dáte dohromady s Ondrou Dostálem, s Janou Zvěrtek-Hamplovou, s profesorem Beranem, s dalšími. To je úžasná, úžasná záležitost, ale vy to tvoříte. To vy jste tvůrci téhle kapitoly českých dějin a za to bych vám chtěl opravdu, opravdu ještě jednou ze srdce poděkovat. Dámy a pánové, děkuji moc. Zítra si dáme ještě takové poslední videjko, abychom si řekli den předem, jak se tam potkáme a jaké to všechno bude, ale ty klíčové informace už tady dneska máte a znovu říkám, prosím, už mě nepište tam ty videa, jestli jsem podal trestní oznámení, podal hned, protože prostě to je naprosto flagrantně jasné, ale nevěnujme pozornost lidem, kteří si nezaslouží. Oni píší právě takhle hloupě a říkají takové hloupé věci, odporné věci, aby si zasloužili naši pozornost, ale oni si ji právě vůbec nezaslouží. Takže my se o to postaráme, nebojte se. A věnujte se pozitivním věcem. Myslete pozitivně, protože jedině pozitivní myšlení přinese změnu. To ostatně říkal také včera pan profesor Staněk. Budu se na vás moc těšit v sobotu. Kdo může, zapnete si prosím ještě Radio Xaver Live v 8 hodin. Myslím, že to bude také příjemné povídání, že to bude stát za to. A zítra ještě poslední vysílání a v sobotu se vidíme pod koněm. Mějte se moc pěkně. Krásný večer a jak říkám, myslete pozitivně, strávte ho s někým, kdo je vám blízký, koho milujete a užijte si ho v co nejlepší náladě. Krásný dobrý večer a budu se těšit brzy na viděnou.